Důmala jsem hrozně dlouho nad tím, co je typická česká snídaně. Musel mi až poradit Google, že typickou českou snídaní je rohlík s máslem a se salámem. Chtěla jsem si udělat takovou zdravější variantu a místo toho másla jsem vybrala něco, co je moje velké dětství. Veselá kráva. Jo, tady se to jmenuje Laughing Cow, prostě milé. Beru jednu z našich 1000 baget, kterou jsme koupili. A teď jdu vytvořit typickou českou snídaní. Nevěřím, že natáčím, si dělám rohlík. Velmi přínosné video. We are done. Česká typická snídaně. Yes, čau, gazí, tak bien. Like simple. Chtěla bych říct, že snídaně prošla. Teď se mi smějou, že jsem řekla místo veselý smějící krávy, jako sejra, jsem řekla smějící se máslo. Stojím aktuálně před českou restaurací Zubr. Já jsem české jídlo teda dlouho neměla taky, protože ho v Česku obvykle nevyhledávám, že je taky těžký a podobně. Ale vím, co a jak chutná. Samozřejmě chodila jsem do českých jídel. Občasně si to dám i tak. Jdeme vyzkoušet řízek nebo svíčkovou nebo guláš. Záleží, co tady budu mít a do se těším. Vlastně je to ale docela blbý v tom, že já nemám teď úplně srovnání, jak na běžný Zubr, ale až teda dorazím do Česka, tak se ho pokusím někde dát. Cheers? Docela mi to chutná a je to takový slabý a nemám pocit, že je to tak jako hořký. Tak nevím, jestli to je tady takový jako jiný a lehčí a víc ředěný. A o to víc mě teda zajímá, jak chutná český Zubr v Česku. Na zdraví! Na zdraví! Ne, na zdraví! Yes! Na zdraví! Yes, na zdraví! Na zdraví! Khác hơn bia Việt Nam cái gì? Không bị đắng. Không bị đắng à? Ờ, chị cũng không thấy đắng. Bia tiệp mà. Wow. To je naše jednička. Pivo, v tom jsou Češi nejlepší. Sajzo, já. Můj bratránek vypil tolik piva. Ne, spíš tolik. A říká, že je opilej, mu se normálně klepe kamera. A říká, že se musí co nejrychleji najíst. Jinak prostě tady omlí. Chci vůbec, je psa jim ong. Pivo zatím prošlo. Jsem zvědavá, super zvědavá na to jídlo teda. Vám ještě detailně ukážu, jak to vypadá zdejší menu. Jo, slevy, tak to mají Češi rádi. 3+1 pivo zdarma. Pivo. Smažená chobotnice, česneková bageta. Jo, tady je dobrý, že ani vůbec nemusíte umět anglicky, ale rozumíte nabídce. To je hrozně milý. Thế à? À, tại sao bây giờ không ăn nữa? Bố em không mua nữa. À, thì chị mua cho. Chị mua này. Chua. Khoai Việt Nam. Ngon hả? Đây là cơm à? Em bị làm sao mà em tưởng cái đây là cơm à? Cái này không phải cơm là gì? Đây là bánh mì. À. Mà em sẽ muốn làm lại cái số này. Ok, bratránko mi dala omáčka guláše a řekl mi, že mi udělá doma guláš, tak asi bude zdravější. Jdu se teď mrhnout na ten guláš. Podle barvy je to takové jako světlejší, je to podle mě něco mezi svíčkou a gulášem. Jo, to je
strašně dobrý. Když se vlastně podíváte na tu konzistenci, ta omáčka je fakt taková mnohem řidší, než když si dáte guláš třeba v Česku. Já jsem, že je to částečně uspůsobený těm zdejším podmínkám, protože Vietnamci obecně nemají rádi těžké jídla. Když se podíváte na tu její stravu, tak ona je fakt hodně lehká, často velmi dietní. Je tam málo mouky, málo tuku, nebo teda tuku je tam hodně, ale je to tak jakože vyvážený. Tomu člověku z toho není těžko, proto si myslím, že ta omáčka tady není tak hustá, jako když jsem byla zvyklá, že si to dávám třeba právě v českých jídelnách. Knedlík je super. Asi jako nepoznám, jestli je fakt jako z normální pšeniční mouky, nebo je třeba z rýžový, na to asi nejsem úplně expert. Jako kdybych tohle to snědla celý, ale i tak by mi bylo dobře. Myslím si, že teď začnu chodit na český jídlo častěji, ale jenom ve Vietnamu. Việt Nam ít. Nghe em đánh giá cái này phải có thêm tương cà nữa. Ngon không? Khi bị mình bắt đầu bắt đầu bắt đầu jdeme zkoušet smažák. Není to teda ta naše typická kostka. Je to podle mě obalovaná mozzarella. Ale to je lehký. Má tady pomáhá lehký. Dávám tomu tak 7,5 až 8 z 10, což je dobrý score. Ráda bych řekla, že mám teď tuku a omastku až podle mě na měsíc vystará. Hlavně jak já jsem teď byla zvyklá na dost lehký jídlo, tak je to takový pro mě zase šok. Jíst takový ty tučný a sýry a knedlíky. Bratránkovi to chutnalo natolik, opakuju se, že říkal, že kolik to vlastně stálo třeba ten smažák, že když bych na to měl třeba chuť, tak si na to zajdu. Chutná to nejenom takhle lokálně, i lidem, kteří přijdou z Evropy. Jestli někdy budete tady ve Vietnamu a budete mít chuť na českou, tak Zubr vám moc doporučuji. Jsem se rozhodla to nechat v plný režii mýho bratránka. Ať to dopadne tak, jak to dopadne, já si to dám i tak. A minimálně mě bude chutnat ta píle a ta láska zatím. Jdeme loupat brambory, pak jdeme dokoupit další suroviny a pak to budu dodělat. Karavejci, či úplně nejlepší, nevím, co je karavejci. Google name. Karavejci, karavejci, karavejci. Mám guláš, koufaj, la karima. Dou, sam kým zoj, dou. Jsem kulámky u Vietnam lít. Žádná z těch malých sámošek neměla to, co jsme potřebovali. Takže vyrážíme do většího supermarketu. No jsou Emre. Vůbec nevím, co chce kupovat, ale následuju ho jako pejsek. Ty jo, nevěřila jsem, ale sehnali jsme jak papriku, tak oregano, tak pepř. Tenhle ten vozík tady není náš, ale tady je to úplně jedno. Chtěla bych říct, že tady se vaří v plném proudu, jo? Jeden kraj cibuli, druhý kraj maso, třetí nedělá nic. Rozmixovaný brambory a mrkev, no jsem teda zvědavá. Jak to dopadne? Tohle video má docela takový masterchef nádech. Osmahneme cibulku, víc cibulky. A možná to je něco bude. Opepříme. Anh Hoàng được ăn một lần rồi, bây giờ anh tự thử làm xem có biết làm không? Chị không giúp tí nào. Chtěla bych vám ukázat guláš na vietnamský způsob. Zatímco jsem byla na telefonu, tak on tam přidal bratránek okurky. To je strašně vtipný. Pečivo dobrý, ale ty okurky. Je to takový mix mezi gulášovou bramborovou polívkou a pravým gulášem. Ale okurky ke guláši jsem nejedla fakt ještě nikdy. Ale je to dobrý. Já jsem překvapená.
tohle to můžeme už ukončit.